tomhle videu bych vám chtěl představit novinku, nebo relativní novinku od Wengru, jejich nový kožený pouzdro. Tady to je model Case 24, který je pro modely, určený pro modely Ranger s jedním až třemi řadami nástrojů. Pouzdro, jak jsem říkal, je kožené, zapínání na druk. Klasická hlavní kapsa. To je to vystužené gumovou částí, no, která se vytvoruje podle velikosti nože. V této části potom máme ještě malou kapsičku na příslušenství. V tomhle pouzdře se mi líbí i to, že jak někam pověsit za toto očko, tak dát na pásek, ať už horizontálně nebo vertikálně. Určení je to pro nože s jedním až třemi nástrojů, ideální jsou asi ty tři. Tady to je Ranger 79, tam už krásně zapadne. Pokud má někdo dát těsnější pouzdro, myslím, že bez problémů by se tam vešlo, díky té gumové části, která povolí, tak bez problémů by se tam vešlo i čtyřřadý nůž, jako třeba 57 Hunter. Tady jsou, tady to je Ranger 61, má dvě řady. A tohle je Ranger 51 s jedním želízkem. Tohle nůž už je tam opravdu volný, tam by se k tomu i něco vešlo. Osobně bych radši volil teda jiný pouzdro pro tenhle jednořadý nůž, ale dá se zasít i tady v tom.